Buďte pozdraveni a tulští! Já jsem i Istar a vítám vás u mého dalšího videa. Doufám, že se vám má tvorba líbí. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr, ať vám neunikne další video a případně zanechte nějaký komentář. Každá připomínka mi pomůže zlepšit mou tvorbu a chod tohoto kanálu. Všem vám moc děkuji za sledování a nyní si užijte poslech. národ kamene. Mezi tím, co Tur vyprávil svůj příběh, zjistil, že i když tito dva vypadají jako válečníci, jsou v podstatě menšího vzrůstu než je on sám. Z toho všeho, co zde zatím viděl, vydedukoval, že se dostal k národu do wafu, které sice lze na povrchu zácně zahlédnout, ale většina nikoho z nich za celý život nepotká. A už vůbec se nedostanou tak hluboko do podzemí, aby mohli spatřit jejich národ jako takový. Pro národy na povrchu jsou do Wafu především legendy, o kterých se toho příliš neví. Kromě toho, že jejich zboží je vždy té nejvyšší kvality, a některé kovy a horniny lze sehnat jen přes jejich obchodníky, kteří obchodují jen s prověřenými kupci za určitých podmínek. Pro obyčejné lidi jsou ale téměř nedosažitelní a jediné, co o nich ví, jsou příběhy a zmínky z různých knih. Poté, co si u svých dalo by se říci zachránců, ověřil své dedukce, rozhodl se, že se chopí příležitosti proskoumat neprobádané země a nějakou dobu zde stráví, než se pokusí vydat zpět na povrch. Muž s bratkou Derak a jeho žena Ranar se rozhodli, že ho zasvětí do života v mezizemí a na nějakou dobu mu umožní zde žít, pokud bude odvádět nějakou práci. Jelikož tu asi nějakou dobu zůstaneš, bude lepší, když ti nejdříve ukážu město, aby ses tu dokázal orientovat. Potom by se asi měl co nejdříve naučit naší řeč a sehnat si nějakou práci. Dobře, a nemohl bych dělat práci s váma? Ochu, my jsme lovci. Tahle práce určitě není pro tebe. Ale můžeš se aspoň starat o kožešiny. Jsem kouzelník, určitě bych vám mohl nějak pomoci, naléhal novic. Asi schopný kouzelník? No, No, pár kouzel už umím, určitě bych byl užitečný, teda až naberu zpět své síly. Jak myslíš, za pár dní budeme vyrážet na výpravu do starých kanionů? Ta nám zabere pár týdnů, ale nečekej, že se od tebe bude někdo starat. Pokud se ti něco stane, necháme tě tam. Dobře, to, to chápu. Děkuji za příležitost. Ještě mi neděkuj, Ture. Pojďme, pomalu vyrazíme na prohlídku města. Já už jsem ho tam ze zhora viděl. Máte zajímavou architekturu. To, co jde odsud vidět, není celé město. To je jen předměstí. Žena se lehce pousmála a šla připravit nějaké věci na cestu do města. Dům, v kterém se nyní nacházeli, byl umístěný vysoko na skále. Měl přístup zařízený pomocí dlouhého schodiště, které se stáhlo po vrstevnici a umožňovalo přístup ke všem domům lovců v této oblasti. Když došli dolů, celé místo se zdálo být ještě větší a majestátnější. Cesta krajinou trvala nějakou dobu. Tur koukal po všem, co ho zajímalo. Všiml si, že ty zvláštní stromy jsou snad opravdu kamenné a na místech jsou pokryté nějakým flekatým zeleným kovem. Voda v potůčcích byla čirá, díky čemuž bylo možné zahlédnout i místní ryby nebo fialové rakům podobné tvory, kteří se v malých skupinkách zdržovali u břehu potoka. Vegetace byla místy podobná jako ta v běžných lesích, které znal. Některé druhy stromů a rostlin však byly pro Tura naprosto neznámé a jejich barva a tvár v něm vyvolávaly ještě větší touhu poznávat taje mezi zemí. Sem tam někoho potkali. Ranar s některými prohodila pár slov. Z toho, co vypozoroval, si vyvodil, že těch pár slov bylo pravděpodobně mířeno především na jeho přítomnost. Jsou jenom zvědaví, mít zde cizince pro nás není až tak neobvyklý. Většina z vás se sem dostane v podstatě omylem. Podobně jako ty, a většina zde i zahodí své životy kvůli své vlastní naivitě. Novic na ní pohlédl. Ne, neboj. Zemřou někde v hluboko v mezizemí. My nemáme potřebu někoho věznit či zabíjet jen proto, že se dostal kam neměl. Tady nemáme zvyky jako u vás. Vždy nabídneme pomoc a pokud ji odmítne, necháme ho jít svou cestou. Pokud se ovšem nesnaží nějak narušit chod naší společnosti, načež ho obdarovala lehkým úsměvem. A vy zde nemáte žádného krále nebo nějakého vůdce? To víš, že máme. Naším duševládcem je nyní Tavaro Heishi, taky zvaný jako kopí Ebenu. Je to nejlepší bojovník s kopím, jaký kdy kráčel v mezizemí. Není divu, když pochází z klanu hejší. A je to i skvělý vás. Tur se příliš nevyptával, jen občas, když se chtěl v něčem ujistit. Nebyl to žádný hlupák, v časech, kdy byl v sardonské věži, patřil k těm bystřejším studentům a jeho touha poznávat ho dovedla k bezpočtu knih a jeho znalosti nebyly k zahození. O Dovafu sice nevěděl mnoho, i tak byl ale schopen rychle analyzovat některé chování a řeč místních. Vypozoroval tak třeba určitý rozdíl v pozdravu žen a mužů. Muži se na pozdrav lehce uklonili a dláň levé ruky si pokládali na pravé rameno. Ženy jen lehce skláněly hlavu a pokládali si pravou ruku na levé rameno. Také bylo zřejmé, že bratka nebo cop má pro ně nějaký hlubší význam. Každý měl alespoň jedno z toho a všechny byly dlouhé, upravené a zdobené korály nebo sponami. Když se pomalu blížili k velké bráně, jež se skládala z dvoubočních věží a velkého oblouku, který je spojoval, bylo možné na oblouku spatřit velké podivné písmo, vyrité ve zlatostříbrných kovových plátech, které byly zapracovány do zeleného kamene. Věže měly rohy od zhora až dolů tvořené z nějakého temně modrého kovu, který byl umístěn i svisle mezi jednotlivými patry věže. Z každého obdelníkového otvoru ve věži pak vykukoval velký černý šíp. Jejich špičky hrotů vypadaly, jako by byly tvořeny z tmavě zeleného skla. V podobném duchu se nesla i celá hradba. Byla spevněná temně modrým kovem a měla i dvě patra střílen, z kterých čouhaly ty stejné šípy. Nádherně opracovaný a vyzdobený zelený kámen, temně modrý kov a zlatostříbrné destičky jako další ozdoba s písmem do wafu. V tomto duchu se nesla většina stavení předměstí. Co znamená ten nápis na bráně? K tomu ti mohu říct jedině to, že to není pouze nápis. Pojď, musíme do města. Tady v předměstí sice seženeš většinu potřebných věcí, ale my teď potřebujeme hlavně knihovnu a trochu materiálu, který v tomhle předměstí neseženeš. Procházeli předměstím, které bylo rozděleno na několik pater, jež podepírali zdobené sloupy. Každý sloup měl na sobě ty samé destičky, jež tvořily nějaký nápis. Velké sochy vypadaly téměř jako živé a byly vždy umístěny na podstavci. Když se ale Tur podíval dolů, udělalo se mu na okamžik mdlo. Pod celým předměstím to vypadalo jako nekonečná propast, z které se tyčilo několik obrovských sloupů, jež podpírali pravděpodobně celé předměstí. Ani odsud nebylo samozřejmě možné spatřit začátek nebo konec vodopádu, jež padal mezi jednotlivými patry do propasti. Pomocí obloukových mostů pak pomalu se stupovali až do posledního patra předměstí. Na každém patře rostly stromy, i když zde v podstatě neměli jak růst. Byly tu malé tržiště, kde se zdržovalo největší množství místních, spousta patrových domů, náměstíčka nebo řemeslnické oblasti, odkud se ozýval kovový zvuk kladiv. Spousta hospod, dokonce i nějaké lázně. Vypadalo to jako velmi živé místo a panovala zde spokojená nálada, ale stále mu to připadalo nějaké neúplné. Všiml si, že po předměstí se nepohybuje tak moc strážných, jak by kvůli vysoké obraně a počtu obyvatel čekal. Strážné, co potkali, měly ocelově stříbrné zbroje z plátů, vykládané na vhodných místech zeleným kovem. Přilby, které měly specifický tvar tváře bez výrazu, měly připnuté na zbroji. V ruce nosili kopí, které bylo celé z jednoho kusu kovu, a u pasu měli sekeru nebo meč. Na zádech pak některým vysela kuše. Vypadali jako zkušení a nebezpeční válečníci, přestože výškou nepřesahovali novice. Poté, co došli do nejnižšího patra předměstí, vydali se k okraji, kde se hradba a město setkává s horou. Tam se tyčil jeden z obrovských sloupů, který sem sahá z propasti. U něho stálo pět strážných. Téměř stejný počet potkal během rychlého průchodu před městím. Tur se uklonil společně s Ranar a strážními na pozdrav. Ta ho poté poplácala po zádech. Si všímavý, Ture. Lovkyně poté začala mluvit se strážemi. Jeden ze strážních pak přistoupil k Novicovi. Musíte prohledat, o nic nejde. Strážník důkladně prohledal mladého mága a poté odstoupil a přikývl. Dva ze strážních se poté postavili každý k jinému rohu velkého sloupu, tak, aby stáli naproti sobě potom přiložili přímo na hranu rohu dlaň. Doa! Vyřknuli oba naraz a Tur si všiml, jak se kolem jejich dlaní na okamžik objevila šedozelená mlhovitá energie. V Tom začal kus stěny sloupu zajíždět do země. Předtím si novic nevšiml žádného náznaku, že by tam mohl být vchod. I když to bylo vzhledem k počtu stráží zřejmé. Obdivoval preciznost, jakou tento národ budoval. Všechno se jevilo jako téměř dokonalé. Za stěnou se pak nacházela podivná krychle se skosenými rovnými rohy z oranžového kovu. Mezi škvírami pak bylo možné vidět ozubená kola, nějaké kamenné válce a různé tvary, kterým Tur teď vůbec nerozuměl. Rozhodně se jednalo o nějaký složitý mechanismus a Hon z toho neměl dobrý pocit. Stěna se za nimi zavřela. Drž se, ústave Tur. Pro nováčky tohle není snadná jízda. A ukázala na madlo, kterého se sama chytla. Chopil se madla a začalo mu bušit srdce. Nevěděl, co má čekat. Chystal se něco říct, ale náhle mu ta slova zarazil silný tlak, který ho začal tlačit nahoru. Mezi škvírami se všem míhalo strašnou rychlostí. Žaludek se mu začal znášet a začalo ho lechtat na hrudi. Pak náhle tlak povolil, všechno se stoupilo dolů a obsah žaludku mu šel velmi rychle opačným směrem. No, to bude mít ta širok radost, dodala Ranar potom, co se turvy zvracel. Když opustili krychly, vypadalo to tu podobně jako v posledním patře předměstí. Byla to ale menší uzavřená místnost s normálním opracovaným stropem a stěnami, které se nesly v předešlém duchu barev a zdobení. Vodopád zde byl usměrněn ve prostřed místnosti a hlnal se otvorem ve stropě dál dolů do propasti. Celá architektura byla vesně spodobná, ale když opustili místo s výtahem, otevřelo se před město ještě krásnější než očekával. Nebyly to podlaží nad propastí nebo krajina pod horou, ale bylo to velkolepé město plné velkých dlážděných uliček, obyvatel a domů. Obrovský vydolovaný prostor, který byl opět osvětlen bílým světlem, zde byl využit doslova naplno. Domy byly vytesány i ve stropu, nebylo zde vidět neopracovaného kamene nebo prázdného místa. Bylo zde hlučno, plno, mísily se zde různé pachy, rozhovory, písně, hlasité jásání, a to vše značně přehlušovalo bušení do kovadlin. Kámen, jež byl zdobený zeleným nebo tmavě modrým kovem v různých tvarech a variantách, byl vždy dokonale hladký. Často se ve zdobení objevoval tvar, který novici připomínal draka. Vítej v Ebosu, městě kovářů, ebenových válečníků a kovářského klanu Sumisu. Vím, že by ses asi chtěl všude porozhlédnout, ale na to bude čas, až se trochu více seznámíš s našimi zvyky. Pojď, zavedu tě do naší knihovny. Tur následoval lovkyni a zíral na zvláštní dílo dovovského národa. Když se dostali blíže ke středu města, spozoroval obrovskou kovadlinu z temně modrého kovu, jež se tyčila nad všemi budovami. Všude kolem byly výhně, vodní koryta, slévací formy a sochy kovářů. Kovadlina byla uspůsobena a tvarována tak, aby na ní mohlo pracovat co nejvíce kovářů naraz. Ti pracovali s pravidelným rytmem a každý úder kladiva následovala slabika su. Když jej dovedla ke knihovně, velké budově s dvěmi věžemi a třemi patry, nechala ho s knihovníkem Jahunem, který také ovládal jazyk mladého mága a odešla si zařídit různé zboží pro nadcházející výpravu. Takže, atulský mágu ze sardunské věže, chcete začít jazykem nebo snad něčím z naší historie? Zeptal se malý knihovník s hranatými brýlemi a dlouhým copem, svírajíc přitom dřevěnou dýmku v ústech. A co takhle zkusit obojí najednou, mistře Jahune? Uklonil se s levou rukou na pravém rameni. Uvidíme, zdali na to máte, pane Vetur. Uplynulo několik hodin a ranár se stále neobjevila. Za tu dobu se ale nějaké slovo či frázi naučil a poznal trochu ze základní historie Dovafu. Po další hodině mu došlo, že pro něj nikdo nepřijde. Má se tady zorientovat, aby byl užitečný a nikdo mu nebude říkat, co má dělat nebo kdy to má dělat. Když se nad tím zamyslel, lehce se usmál. Za tak malou chvíli, co tady strávil, je mu lépe, než mu kdy bylo v sardunské věži. Všeobecně dobrá nálada, co zde panuje, je jak utěšující lék pro všechny jeho rány minulosti. Ještě než se vydal na cestu, pokusil se aspoň trochu naučit frázi, aby případně našel cestu zpět na předměstí. Poté, co kráčel ulicemi zpět, nesouc v ruce tlustou knihu, byl plný dobré nálady a přemýšlel o tomto národu, o svých cílech a o tom, jaké to asi bude za pár dní na nadcházející výpravě co vše by tam mohl spatřit. Byl unesen zvědavostí a začal být trochu nedočkavý. Ale kdyby jen z části tušil, co všeho na této výpravě potká, možná by tak nedočkavý nebyl.